Něco jsem si dneska připravila pro vás, nejmenší, co chodíte k nám do domečku a možná se k nám teprve chystáte. Připravila jsem si pro vás pár písniček o zvířátkách a zkusíme si na ně něco zatancovat, zaskákat, zacvičit. Takže první, než začneme tancovat, tak si řekneme, jak bychom měli správně stát a rozcvičíme se naší rozcvičkou. Takže nožičky máme u sebe, schováme bříška, ručičky dáme do strany, lokítky táhnou do dálky. A pak máme takový pomocníčky, trpajzlíky, kteří nás táhnou za uši nahoru a nenechají nás nikdy upadnout. A když, tak nás to pak nebolí. Takže ručičky stranou, trpajzlíci táhnou, svačinky, obídky, všechno, co jsme si dali dobrýho, teďka schováme. Nikdo neukazuje bříška a řekneme si broučkovi rozcvičku. Takže brouček začíná. Nevídáno, neslýcháno, brouček cvičí každé ráno. Nejdřív nožky protahuje, do výšky se vytahuje, potom ještě dřepy dělá, on je pilný jak ta včelka. Máme? Určitě jo, tak ale pro ty, co to neznali, tak si to dáme ještě jednou a malinko rychleji. Takže stojíme a první, kdo cvičí, je jenom hlavička, pak cvičí jenom nožičky, pak se dotknu palečku a vytáhnu se až za sluníčkem co nejvíc nahoru. Takže připraveni? A jdem. Nevídáno, neslýcháno, brouček cvičí každé ráno. Nejdřív nožky protahuje, do výšky se vytahuje, potom ještě dřepy dělá, on je pilný jak ta včela. Tak fajn, připravíme na první zvířátko. Nachystáme si ručičky, nožičky u sebe. Kdo pak by mohl takhle skákat? Bude to klokánek. Klokánci krom toho, že ručičkama umí bubnovat, tak umí silnýma nožičkama krásně skákat. Tak si jedeme pustit a zkusíme si je. Takže... A jde, nožičky už se dají. Mámě se narodí klokáně, tak musí pozor dát si a nevypadnout z kapsy. Když máma skáče obsasá, klokáně se natřásá, že snad by kopeme ruce nohy, připravíme, ručky dáme od sebe a kolínka na paličku. Když klokánek je větší, tak nikdy nezabrečí, ven vypadne-li z kapsy, dát pozor musí na psy. Na psy stačí, vyklapeme a budeme sčítat. Nožičky u sebe a nožičky od sebe. Klokan zpívá do stolu. Jeden. Jo, klokani, klokani, na daní jsou skokani. Lejí skoku všechny psy, hlavě strčí do kapsy. A klokan bez přes skáče líp než bez. Se do pasu a zkusíme přeskoky. Jako když skáčeme koníčka, stopnu si bokem. A když je z kapsy venku, tak hnedle za chvilenku už skáče jako máma, jdeme z města. A když ho něco zaskočí, na patě se otočí a skáče rychle pryč, jako bálo nebo nožičky a na posady. Klokani, klokani, na daní jsou skokani, do jí skoku všechny psy, hravě skočí do kapsy a klokan dnes přes les, skáče líp než bez, oh yes. A jdeme na další zvířátko. Klokánama jsme si zahřáli nožičky a teď se přidáme do toho ručičku. Máme chobotnici. Chobotnice má chapadla. Já použiju jedno chapadlo, druhý chapadlo, pak mám tady třetí a čtvrtý chapadlo. Takže jdeme na chobotnici. Pojďte si to se mnou vyzkoušet. A jde. Pravá ručička je první chapadlo. Pojďme se mít rádi s chobotnicí. Nevěřte, co píšou. Přidáme druhý. Ve středu a v sobotu dává si do chobotu. A hledám před sebou. Malé rybičky. Za sebou. A bobírky. Je velmi přátelská, když chobotu zableská. A přejít na hlubu. Tě potleská. A do. Jízi. A pozor. Není na chobotnici. Pozor, chopadlo číslo 3. A jde na hlubu. Pojďme se mít rádi, stará hůj. Teď nepoplakává, v noci bulí. Nikdo nemá rád, nikdo nechce pokovat, že ve škole se neučí, jak nic jít do nás. A všechny čtyři, hop! Všem popuchlá, nešmutná a nahluchlá, přátelsky se pouchlá a přitulí, není na tarantuli. Tak, to byla chobotnice. A od chobotnice se přesuneme dál. A teď k nám přiletělo plno ptáčků, kteří byli pryč na zimu.
a určitě si chtějí smlsnout po našich českých žížalách. Takže si vyzkoušíme, jak takovou žížalu můžeme ulovit. Tak pozor, nachystáme křidílka, zakroužíme křidílka a jdeme a hledáme. Zvedáme nohy, aby jsme nějakou žížalu nezašlápli. Zdali ten život žížalí je lépe zkoumat zblízka nebo zpovzdá. A jak jinak chytím žížalu než kom? A jdem dál. A kdyby těch žížal nebylo, zda špačkům a kusům pohadilo. A zdali pak naopak žížali by úbytek ptactva. Pozor, a jdeme skákat. Nožičky u sebe, hop! Strčí nos, tak může ho uzobnout, kde jaký kos, však patří to k žíželým radostem, že jim zbytek těla hned leze z toho. Pozor, nachystáme šlováčky, natáhneme co nejdelší ručičky a nožičky natáhneme. Svět jen pro rybáře velkou je záhadou, proč žížely se zdráhají být návnadou. A jdem dál. Život žížel ve skrze je veselý, vrkají zvěřilosti takto dostupu. A neskáčem. Větci po dešti chodí pomalu, aby nezašlápli omylem žížalu. A naposled. A neustále mají oči na štrokách, jak pátrají po nelezlých deštěkách. A teď jdeme přelejzat žížaly. A jdem co nejde. Tak doufám, že se vám cvičeníčko líbilo a budu se těšit někde příště.